držitel dorosteneckého rekordu Josef Mozer, plavání České Budějovice. Na pětce Martin Šimáček, Slavia Plzeň. Na šestce Petr Kodítek, Kometa Brno. Na sedmice Lukáš Bachan, klub plaveckých sportů Ostrava. A na dráze 8 Patrik Matějka, klub plaveckých sportů Ostrava. Ten rekord 50-77, limit pro účast v Singapuru 51-11. Klid, prosím. Tak to byl perfektní závod. Pepa Mozer 52-29 nakonec a Martin Šimáček 52-39, Tomáš Franta 52-58. To ani nemělo cenu komentovat. V průběhu toho závodu viděli jsme sami nádherný závod, kluci. Děkuju, myslím si, za všechny. A nás teď čeká vyhlášení výsledků.